Filharmonie Hradec Králové s nadějí a velkým elánem zahájila novou sezónu. Vstup je o to radostnější, že filharmonici mohou po koronavirových opatřeních v minulé sezóně konečně hrát před živým publikem. Hned v úvodu sezóny 15. září došlo na velkou událost sezóny, kdy filharmonie uvedla Dvořákovo oratorium Svatá Ludmila u příležitosti výročí úmrtí této české kněžny a světice. Je to vlastně Dvořákovo oratorium Svatá Ludmila. Oratorium je vlastně skladba na církevní nebo duchovní motivy, na církevní nebo duchovní téma, která ale není určená k provedení při liturgii. Při bohoslužbě. Šlo o monumentální dílo, při kterém na pódiu kromě orchestru vystoupily 4 sbory a 5 solistů, což činilo celkem přes 200 účinkujících. V nadcházející sezóně se mohou příznivci těšit na pestrou hudební nabídku. Těšíme se na živé publikum, na diváky, na posluchače a tak jako každý rok, každou sezónu, tak i tuhletu sezónu jsme si připravili pestrou, barevnou paletu různých žánrů od symfonických děl až po koncerty pro rodiny s dětmi, včetně různých crossoverových koncertů. Začátkem října Filharmonie vystoupí, nebo chystáme se odjet koncertovat, hostovat do německého Neunburgu. Potom v polovině října se tady v sále koná v sále Filharmonie a s orchestrem Filharmonie finální závěrečný koncert festivalu Jazz Goes to Town. A na konci října potom slavnostní koncert ke státnímu svátku. A potom začátkem listopadu se tady ve Filharmonii bude konat už 17. ročník festivalu soudobé světové orchestrální hudby Hudební fórum Hradec Králové. Tolik asi ten nejbližší výhled, na který se těšíme. Kvality Královéhradecké filharmonie jsou nespochybnitelné. Svědčí o tom mimo jiné opakovaná pozvání na festivaly v České republice i v zahraničí, ale také třeba spolupráce a nahrávání s kapelou Lucie, Jankem Ladeckým nebo spolupráce s kapelou Čechomor.